Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď! Budeme mít nový merch, naskakujte na náš Instagram, je tam vlastně teďka už příspěvek s tím novým merchem, tady je, teď se právě to tady ukázal. A kupujte. A kupujte, no. Jako, je to fakt hezký, když se na něho tady dívám ve vzduchu. Yes, moc pěkný, doporučujem 10 desítí. Jo, jo, Alcorace, souvisí to trošičku i s našima akcema, je to podpora nás, snažili jsme se to udělat nějak koncepčně prostě. Jak to uchopit. Yes, máme rádi alkohol. A race. Yes, John Marianek promuje vodu, my promujeme alkohol. To nikdo ještě tady nedělá nikdy. Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové, je tu Horáno a Kylo, vaše oblíbená reakční dvojice. Reakční močky, vosav lidi. Yes, dneska reagujeme na Separa Bejší. Bejší, co to znamená? Já vůbec nevím, jako si to něco je anglickýho, pičo mi zase tupí, nevíme, nevím. Bejší, jestli je to baby, nebo já nevím, jestli někdo ví, možná se to rozvíjí na streku. Myslím, tak to je něco úplně, že to nevíte, jak to. Cánky, kurva, tak reagujete na rap a nic nevíte. Ale jo. Nevím, co to je, jestli je to něco anglický, bejší. To bude ze slovenštiny možná něco. No jestli to není jako nějaký anglický slovo, který jako jenom takhle čteně. Nevím, bejší, nevím. A teď, tak no. Teď to bude úplně něco bez tak logického. To bude něco slovenského, si myslím. A na to jebu. Nějaký slang. Na to jebu, jestli to bude něco úplně základního, tak to bude. Tak je to jedno. Jo, je to jedno, my si nemůžu jít track. No, co od toho očekáváme? Prej to je jako hit? Takže ono to, za den to má 120 tisíc, myslím. Až tak. Což je jako dost. Jako. Za den 120 tisíc na naše poměry, slušné. Separ něco chystá? Vůbec nevím. Tak letos vydal ten Flow Demorta, že jo? Jestli... To bylo letos. Jo, no, bylo to letos. No. Bylo to letos. Určitě, 100%. Ten čas tak plný, ne, že už prostě... Jako Flow Demort taky velice. Hej, těším se na konec roku, až budeme dávat... ceny. Až budeme dávat super ceny, no, tak... Tam Flow Demort se asi budou se taky objevit, protože to album, to jsme jako jeli skoro celý, prostě až na nějaký výjimky. Bylo jako, to takový zajímavý. Jako... No, tak jako bylo to prostě rozmanitý, že jo, Flow Demort, že jo, tam bylo několik typů, jakože jeho... No, jako vlastně ten koncept spočíval v tom, že to bylo úplně rozpolcený album. Takový. No, hlavně víc s tím dokem, že jo. No. Jako jo, proč ne asi jo. Zajímavý album, všichni se snaží mít nějaký ucelený koncept a tenhle koncept byl takový prostě jiný, obrácený na ruby, že to bylo celý na schvál, tak jako, aby to mohl prostě... Že to prostě všechno, všechny ty flow zabije. No, jakože zajímavý nápad, proč ne. A byl, jako hitu tam je, jako toto album bych řekl, že je velice úspěšné, jako... Tak Sunset, že jo, to je samo sobě, že jo, to... Sunset, Zachraň svou dušu... No, jakože... Kmeťo Flow a takový, no. No, pak ještě třeba s tím... Tohle. Co? Nočná. Taky. To je škoda, že to mu vyšel, ne? To jsem říkal, že to bude nový až na měsíc, ale... To je to, jak je tam ten Saul, jo. Hasan? Nevím už, ale jako říkal jsem, že to bude nový až na měsíc, že to mu nevyšel klip. Yes. Uvidíme, no. Tak uvidíme, co nás čeká na Bejší. Yes, a uvidíme, co to třeba znamená. Jdeme na to. Cítíš to, keď si dáš moc, latte v mošpite tajský box, zakusnutý jak do jablka, more budem ťa volať Macintosh, chcel by si byť, ale nejsi poš, meký jak hovno, jak teplý voz, keby sme žili v stredoveku, oslovovali by ma vaša výsosť. Za skurvená basa ti zlomí nos, nosím ice jak family frost, diamanty fakt ľúbim dosť, keď idem tempo, nedržíš krok, chcel by si, aby tvoj rap vedel kopať, toto čo vidím je len hviezda rota, tvoje tvári sa odráža neistota, dogrcáš sa s tremi, aké nevieš slova.
že ti zle popá, nesiaháš mi ani popá. Aj tí, čo ťa doteraz nepoznali, už ťa budú mať na veky za kokota. Chcete byť americký reperi, je to jak keby ste im vypadli z oka. No rozdiel je v tom, že tvoj rap je pič, ale hluchý kokot sa môže na to dať. Nezienu zokrčí ti face, môže skáť jak skúr, myslím, keď je se pár v dole. Nejdem už nikam, sedím na vrchole, aj v hlám jak hruba jebnutej konzole. OK, jakože tady někdo nasedá na... No na trend, ale jakože... Od Separa jakože už měl jako takový tracky, ale to ten se mi jako líbí asi jako zatím nejvíc. A že to zní ten track, jakože by to někdo upravil, že na tom TikToku, že by dal do toho dramového jako dramového beatu. Jak kdyby nějaký jeho někdo pomalý to, track. No, nějaký jeho starý track by ho tam prostě dosadil a toto se mi fakt jako líbí, toto je fakt dobře udělaný. Jo, proč ne, jako potřebujeme prostě na party z nový hity a, no, to jako... a tohle evidentně asi bude trhat kluby. To si myslím, že... To jako to suverénně, to v tom úplně slyšíš, jako, že to je... Prostě party trhač. Proč ne, jako proč ne? Jako možná nějací OG posluchači Separa tohle necení, jako, ale nebo možná jo, ale proč ne? Jako, že tohle jako, to. Zrovna jako není jako nic špatného, že on pro ty jo, nový... Proč by se měl furt, že v nějakých starých kolejích něčeho prostě už udělal různý šílený asi tracky, ale to ten je teda asi... Toto je něco jak, čo odo mě chcete? No. Od Iza, jako z toho mixtapeu. Tak to je takový jako... Jo, nerozumím tvářič. Nerozumím tvářič, yes. No, jedem dál. Basic jak hrať sa s loptou, je depresívny ako dedem solcov. Si TikTok, vymývanie mozgov, tak násilný, že mi lezeš do snov. Milujem rap, ktorý nadáva druhým, deratizujem vás s ním jak šlopcov. Milujem robiť battle rap, nikdy neprehrám bitch no cap. Nemáš ani kúsok talentu, vyjeb sa na to a odiť preč. Ver mi, že mama ťa oklamala, keď ti hovorila, že stačí chceť. V prvom rade si moc lenivý, no a po druhé znieš jak čistý keď. Chováš sa zle, vyzeráš zle, keď si proti a vyberám pre. A preto už roky stúpam hore, jak skurvené bubliny v minerálke. Ten tight tam, no co to je? To je nějaký prací prášek. To je jak Persil, nebo co to je? Ne, no, to Tide, to je nějaký prací prášek. To je jako nějaká značka, nebo jakože myslím jako no, asi, no, to asi to bude nějaká, no. Nebo je to jenom prdel. Protože to má, co má za gatě, že jo? To je asi nějaká kolekce, nevím, co to je. Zajímavý, gatě. Ten klip, jak sedí v tom autě, kolem něho tam ty borci, to vypadá jak z Blade'a, takový jedni tam no. Tím ninjové, si úplně pamatuju. Či ale brutálně tam nakládá, vole, to zna všechny, piče, to je. Jo, je takovej prostě no, ten ego trípek. Mi hoci jakú hudbu, zničím ju jak malú kurvu. Moje druhé meno je rytmu, za ostatní by fakt mali uhnúť. Bezienu zokrčí ti. Moje druhé meno je rytmus. Druhé meno je rytmus. Jakože můžeš to jako brát jakože ne, Paťo, ale jakože... Tak jasně, jako to je to první, jako co tak, abych směl pochopit, ale... Jakože za ním. Jestli jako už, jako je taková jako dvousmysl. Tak jako jestli vědom, že jako asi co napsal no. A asi co rozvíří to za debaty třeba zrovna mezi námi. Jako si něco trošku to rozvířilo. No. Zajímavé. No rytmus tady seděl. Separe, můžeš taky přijít se obhájit. Yes. Nehledě na to, že jsme jedno povídání museli vystříhnout, když jsme tady měli podcast, když tam byl téma Separ, nebo museli vystříhnout, prostě bylo to lepší, jako, tak ne, že by to bylo, že to, ale... Prostě jsme ho vystříhli. Tak. No, tak toto je zajímavé, tady jako bylo, bych řekl, takové popíchnutí. To už bylo to, no. Tady jako bylo přímo popíchnutí do vosího hnízda. Které už vlastně už jako nikdo moc nic neřešil, že jo, ten beef asi, jakože ten Separ s tím rytmusem. Jo, tak jako asi teď to už odeznělo, ale... Ta rivalita se tam stále furt je?
Jako možná je to, je mi to trošku líto, ale... To už určitě, no, tak, ale jako, že kdyby třeba měli... Kdyby tam byl ten dis. Kdyby měli disy proti sobě, to prostě... To jsme tady jako Rytmusovi nadhazovali, že jo, my jsme, já jsem mu to dost říkal, jako, aby tohle udělal, protože kurva mně přijde, že toto jako z těch raperů dotáhne, nebo vytáhne fakt jako hodně a je to zajímavý prostě, já chápu, je tak to jsou jako... Rapeři, že? Jako chápu, že jim je to nepříjemný, ale tak píčo, seš raper, no, tak vole, tak... Tady prokaž nějaký koule, jako, že tak bych to asi řekl. Jo, to už asi není a co dokazovat, že jo, asi pro Rytmusa. Víš, jak... Jo, ale tak no? Prostě tak pičo, dělávat na sebe video vyjádření, to je nuda, prostě ukažte. Mně přijde, že z toho vylízají hrozně dobrý rapový věci z těch lidí, když to pak, určitě, jako, no. Když pak mají tak to tom... jsou nejlepší beefy, jako, a dlouho to jako nevyšlo dobrý lidi jako dis. No toto by byl, kámo, dis. Teda dis toto by, Československa. Toto by byl beef jak prase. A já, no. já to osobně mám rád, mě to baví, protože prostě je to zajímavý. Jo? Tak je to osobní to... hlavně, že už tam jako, jako nadávají na sebe tu špínu prostě. Na sebe, no a... jo, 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 jako není to, že bych si přál nějakou krev nebo něco. Ne, je to prostě součást jako té hudby a tak. Čistě z toho hudebního hlediska to samozřejmě říkám. Neříkám, že bych chtěl, jako, aby byly nějaké hnusné věci seděly, ale prostě jako v té hudební rapové branži takhle si to jako... Rozdat. Ať prokáže jeden nebo druhý, kdo je lepší teda. Jako prostě, nevím, Drake, Pusha T taky úplně zajebal Drake, když měli no. ten beef, jakože. Proč by to nemohlo být tak? No jako, je to, ono, riskuješ tím. No, riskuješ hodně, no. Riskuješ tím, protože prostě... Jako prohraješ, tak jsi prostě dvojka, no. No, budou si máš to... Máš ten argument prostě, že jsi vyhrál ten diss. Jako lidi si pamatujou ty beefy. To je, jak je dneska rychlá doba a jak odchází tak, věci, tak beefy ty se nezapomínají. Jako jo, jako do dneška jdou za někým, že jo, beefy, Lukas Doub, konec kariéry. Což ten, že jo, s maniakem, ani nevím, jak se jmenoval. Marat, konec kariéry, jako, no. No, je vlastně Lukas Doub vlastně s Incensem a s tím Hugo, tak se jmenoval. Prostě ty si pamatuješ, to není, že to čas odvál. Jako u někoho třeba jo, ale. Ty vole, jako, a neříkám, že by jako jeden tady druhýmu skončil kariéru, to asi no. těhle dvou by nehrozilo, ale byl by vyšel by jeden z toho pověstně asi hůř, nebo mohlo by to být třeba jako nějakým způsobem nerozhodně, jako, ale hej, osobně si myslím, že jako se separovým rapem tady s tímhle, jako by mohl taky jako rytmus, že by mohl být Rytmus takový jako, já netvrdím, že Rytmus má slabší rap, nemá, a dokázal tady jako nejvíc ze všech, ale chápeš, co tím ale jako Rytmus, jakože teďka už to jako oni ho tolik neslyšíš, jakože takhle ten jako ten tvrdý, jakože víš co, ten tvrdý rap, ale jakože umí naložit si, myslím, jakože. Tož asi jo, ale no. Musel by se do toho no. No uvidíme teďka Bangoru 2 třeba, tam jako třeba bude jaká nálož. Třeba dis. No to jako úplně ne, možná no, tam bude nějaká nálož. Jako, co když jo? Tak dávají se třeba jako disy na alba, nedávají, ne? Dávají. Jo? Jako zmíníš to tam. Ne, že by tam třeba byl přímo třeba no, track, no. mu věnovaný, ale jako jo, tak nějaký, může jako, tam do no, něho jasný. Takhle popíchnout, podle mě, jasně. Jo, to určitě. Ale, no, jako já si spíš jako tak myslím, že prostě ten separ by s tou agresivitou, kterou on umí předvíst v tom rapu, bavíme se o rapu, jasně, prostě, no. Že by mohl jako fakt toho Rytmusa. Jo, to si myslím, že starší, že taky už. Že by v tom mohl být hůř Rytmus, tak si myslím. Můj tip. A to není, jako jo, hele, Rytmus seděl tady, je to kámo, že jo? Jako já děkuji mám, moc, Paťo. Jo, ale prostě chápem se, jako to se bavím čistě objektivně, nevím. Ale možná taky ne. Možná taky ne. Možná by to fakt jako dopadlo tak, že píšu by se řekl, Rytmus ho zajebal, Separ by asi taky naložil. Podle mě by jako toto byl strašně vyrovnaný souboj i do jisté míry, ale jako to se těžko měří, no třeba ale u toho Marata a Maniaka tam to bylo úplně. Tam to bylo ten Marat to, už nemusel... Na bránku to bylo. No, ten Marat nemusel ani nic říct, už prostě to už... To všichni úplně cítili, to bylo úplně rozhodlý po tom tracku už úplně. No. Tam to bylo jasný. Neříkám, že tohle by byl ten případ, ale... Bylo by to zajímavé určitě to poslouchat.
Sponsored by peněz. No a bejší, nedozvěděli jsme, nebo já nevím, no, nevím, co to bejší. Já si myslím, že to je nějaký slang prostě slovenský. No. Může nám někdo napsat nebo nás poučit, nevím. Každopádně no, tak tady někdo prostě chce být, jak to dělá teďka, kdo to dělá, Smek to udělal. Ten Stein, že jo. U toho Smeka to bylo do jisté míry vždycky takový přirozený, ten vždycky jako šel do tady, tady z toho stylu, tak jako i vychází ty drumy, ten drum and bass a toto. Vlastně. Stein to právě udělal, ano, tady bylo jasně vidět, že prostě chce, aby to, jo, jako tohle. Tak, tak jsou to prostě tracky na party, prostě tam jo. Se jako lidi snad nepojedou růže, prostě tady takhle, se tam prostě nerozjebují jak na hovada. Jo, tyhle tracky prostě táhnou nejvíc, party tracky prostě je to tak, jo, je to tak. Tak další rok, že jo, zase. Pokud nemáš teda vyloženě samostatně nějaký velký hit, který třeba není party track, ale tak jasně může tak, ale tady je jasný záměr prostě a pohodě. Ten, ta narážka na toho rytmu se takový fakt popíchnutí. Co si přijde odpověď? Možná to škole chá. Ne úplně jakože v disu, ale... Tak rytmus jako... teďka jel někam natáčet rychle klip, jestli... Nějaká rychlá odpověď. Kdy tohle vyšlo, jak dlouho to je? Den. Den? Aha, no tak to ještě asi nebude ono. Asi ještě ne, tak ale to... No, když ne, vlastně nevěděl asi, že to natáče. Ne, to už to nevěděl, že to viděl až stejně jak my. Asi už teď to ví, bez tak mu to někdo musí. Ale jako klip v lese, takovou prostě technoparty v lese. Jo, ten vrtulník, no. Jak tam, tyhle technoparty bych chtěl nějaký zažít, to musí být zajímavá zkušenost. No, týden v lese. Ale prostě ten vrtulník, jak tam lítal, ty vojáci, moc to bylo. No. Dobře to vypadalo, jak jel v tom dobře autě. To bylo, jo, dobře no. To vypadalo, no. Jakože jako, byl jsem takový obyčejný, že jo, ale jakože dobře, jako taky udělané. Prostě jako šílenost, no. No, určitě to jako určitě zazní, určitě na další super session toto. Například, ano, určitě, no. Toto jako na to se rado rozjebu, jako. No. Takže tak. Vydejte like, subscribe a mějte se fajnově. Čau. Čus.